Tak dobrý den, my vás dneska s Bernadetou opět vítáme u našeho povídání k novoluní. Novoluní nastává 8. května a pro Prahu je ten moment, kdy se schová měsíc nejvíc ve 4 hodiny 51 minut, ale celkově, celosvětově je to v 5 hodin a 22 minut ráno. A Bernadeta vám k tomu nejdřív řekne něco z pohledu karet a pak se na to společně podíváme z astrologického pohledu. Takže ti dávám slovo. Děkuju. Tak, já jsem tady vybrala teďko 9 karet a podíváme se na celou situaci. Celou situaci, tendence, které se tam dějou a potom na to se rozkryjem, teda co nás bude zajímat víc. Vykládám teda na Českou republiku na další měsíc v podstatě. No, takže věci, tendence, směry, které se tam budou dít a eventuálně co s nima. Ohoho, to vypadá dobře. To vypadá dobře. Můžu vás ujistit, že vůbec nesleduju, co se v Čechách děje. Takže jestli můj výklad trochu plave, tak si to sami, prosím vás, pěkně vyložte tak, jak tomu rozumíte. Podle těch podmínek v Čechách. Aspoň je záruka, že jsi úplně nezaujata. Vůbec, absolutně nevím, jako fakt nevím, co je. Tady vypadá velmi dobře, přicházejí peníze, jako velký peníze k dobrému účelu. Připadá mi to, jako by se tam otevřely třeba nějaký nový investice do nějakých dobrých věcí. Jo. Tady opravdu už je to na spadnutí a už tenhle ten měsíc se to pohne prostě k dobrýmu, finančně k lepšímu. Fakt bych řekla, že jsou tam nějaké jako nový možnosti finanční, nové investice, nový, kde ty peníze opravdu skvétají nebo kde se vytvářejí. Jo? Nový jiný věci. Pak je tady napevno, pořád jsou tam ty. Myslím, že to jsme měli v těch minulých výkladech i toho medvěda, i tyhle ty další zvířátka. Ten Liška medvěd. tam, myslím, nebyla. Byla tam myš a byl tam medvěd, ale jestli si dobře pamatuju, tak lišku jsme tam zatím neměli. Ten medvěd je jako pevný ochranář, to je taková jako pevná, klidná síla, ale velká síla, ale klidná síla. Myslím, že to je taky moudrost, jako taková vnitřní prostě moudrost a klid toho národa. Já bych řekla úplně, že to tam jako vevnitř, když se každý podívá dovnitř do sebe, tak tam ten klid a ta stabilita, ta stálost a ta jako stabilita, že tam je. Ale kolem toho prostě pobíhají tady ty škodní zvířátka, myška, která furt tam jako dává někomu něco, pořád jí, nebo někdo tam krade z velkého, jako ta myš, jako vykrádá Užíračka, ukra, čtačka, tak, no, jo, zloděj, jo, no. no. A ta liška jí k tomu pomáhá, jo, oni to jsou noční zvířátka, ta liška jí pomáhá prostě najít způsob, jak. Takže ty tam jsou jako hodně, pořád jako jsou tam hodně přítomní, jo. Ale na druhou stranu ten medvěd, který vlastně, jako kterýho se to jakoby netýká. Podíváme se dál. No, to je takový jako balans. Tady v tom jako je všechno dobrý a tady v tom jsou zase ty nepříjemné věci. Takže tato část se týká těch konců, no ani ne konců, těch jako ty zloby, nenávisti, rozčilování, podvodů. A přijde mi to tady, že to jako pomaloučku spěje ke konci. Ten měsíc nastavuje i čas, takže to může to být prostě do toho příštího, jako do toho příštího, do té příští novoluní, ale může to být i dál, jo, to uvidíme prostě tu příští novoluní. Tak tyhle ty tendence toho vzteku, toho jako za každou cenu prostě urvat, co se dá, ale ne urvat jako jít a říct, tohle si beru, ale urvat po tmě. Jo? Jo,
Jo, čili nějaký, jako máš dojem, že by mohlo hrozit, že praskne nějaký skandál na No nějaký určitě, určitě, rozkrádání, něco ano. takovýhleho, jo. Ano, určitě, určitě. Tadyhle ten bič, jako to je, ten je nepříjemný na všechny strany, jo? Jo, jestli to je prostě se týká nějaký společnosti nebo lidí individuálních, ale tak jako určitě. No. A už zase je to jako na spadnutí, ale může to ještě trvat, jo? Že když se třeba budou nějaký, jako, když se hledají fakta, právnímu řízení, takže to trvá. Jasně, Jo, jasně, ale je to. jasně, ale je tam začátek. No. Jo, a bude to nějakou chvíli prostě probíhat, nějaký cyklus to bude vyžadovat, vlastní čas, ale je tam začátek. Chápu to správně teda. Ano, tak Super. určitě. Teď tadyhle v té lince, tak tam je ty změny, připadá mi to jako nějaká aktivistická skupina úplně, že se spojí s tím medvědem a že půjdou jako proti tomu, nebo půjdou proti tomu biči. Jakože že tyhle ty dvě zvířátka, což je jeden je velmi dynamický, možná jsou to lidi, jo, pozor. Jo. Velmi dynamický a rychlej a otevřený a čerstvej a mladý. A k tomu někdo, kdo je zkušený, pomalejší, ale ne ze zlým smyslu, jakože moudřejší, jo? Jakože si dá na čas, než něco opravdu řekne, a že půjdou proti tomu biči. Podíváme se, co tam k tomu tam. No. No, mně přijde, že jsou tam nějaké jako machinace ještě jako, že věci, které vypadají, že rozkvétají, tak vlastně nerozkvétají a ty peníze se sypou někam jinam. A právě to, že bude viditelný. Aha. Jo? Jo. No a ty peníze, tam bude potřeba ty peníze, které jako se budou proudit do toho, do tý, jak říkám, do té investice nebo ty nový peníze, tak bude potřeba je hodně, hodně ochraňovat, Hlídat. protože Protože se okolo toho můžou točit nějaký neférovosti. přesně, přesně. A ty tak jako na to vyčkávají už, že to, že Jo. Jo, něco jo, ukradnou, no. A už mají promyšlené cestičky, jako jak se k tomu dostat, takže tam opravdu jo. třeba udělat i rázný. No, oni vědí, jak na to. Oni vědí, jak na to. No. Rázný, jako rázně to postavit možná přes Přes mladý lidi? přes mladý lidi, ano, právě jsem chtěla říct, přes mladý lidi, přes jako školství třeba. Něco, Jako co studenty? ne, myslím, jakože, počkej, jak bych to řekla, že ty peníze prostě mají do těch investicí, tam se No. číhají nějaký chobotnice, který je chtějí jako vzít, nebo si No. vzít, ale že když jim se argumentuje a zazdí se přístup, protože to potřebují děti, protože ty peníze potřebují děti, tak tím vlastně se jim znemožní ten přístup, jo? Jako když Jo. budou lidi vědět, že to je dobře, že je to pro děti, tak i ty lišky a ty, tady ty všichni se vlastně jakoby stáhnou. Že prostě postavit tam tu hranici z té potřeby pro ty děti, že ty děti jsou nejdůležitější prostě. Čili A třeba by mělo jít o to, aby ty peníze šly do školství, nebo aby přesně, se, přesně, ano, jo? přesně. Jo. Že když jako ty peníze budou na to a na to a na školství, tak to školství musí udělat velký rámus a že nikomu jinému to nepatří, to jsme my, komu to patří, naše děti. Vemte Jo. si na děti a taky jako trošku hrát přes emoce samozřejmě. Jo, ty děti. Já myslím, že ta emoce a ta zodpovědnost a láska k těm dětem, že je důležitá
jako soucit naoproti tomu ty chamtivosti například. Jo, Což tady je. sociální cítění, jakoby, že by tomu mělo zamezit. No. Jo, Tady no, bylo, to že nějako je. kéžby. Kéžby. Dá se říct, co s tím můžou dělat lidi sami, každý sám za sebe, jak se k tomu postavit, co s tím? Ale počkej, podíváme se, jo. Já jenom tohleto ještě dojedu. Ano, promiň. Tady taky někdo záleží na čase, no. Není to všechno hned, je to proces, i to pomalý vyžírání prostě ty myšky, tak zatím se tím nezabývat. Jako ty myšky jsou jako maličkost, jo. Ty myšky tam Jo. jako odhledávají, ale v tuhle tu chvíli o to nejde. V tuhle tu chvíli jde o to zamezit těm větším Nějakýmu velkýmu podvodu, tam, který by se mohl objevit. no, ty velké chamtivosti zamezit prostě tadyhle těm potřebama pro děti. A ty myšky, to se tak jako pomalu se to tam změní, ale to bude trvat chvíli, ale změní se, jo, to jako určitě Jo. prostě změní se, tam je to otázka času. Tak teď se podíváme teda, jak jsi říkala, co osobně, na osobní úrovni, co s tím. Tak co, jaký karty na to mám vzít? Králičky? Co budeš cítit? Je to v tvých rukou. Tak. Takže co, každý s tím doma, já na to dám takhle tři karty. Je tady hodně, hodně vzteku a tak já vám to otočím k vám. Jako hodně vzteku, ale už takovej netrpělivý vztek, jo? Už prostě, už to má každý, už mu to přelezlo přes hlavu, tak. Jo, lidi jsou naštvaní hodně. No. Ale tam, kde se drží těch původních kořenů a to může být jako to, k čemu jsme třeba byli vychovaní. Jako dobrý věci, ke kterým jsme byli vychovaní. Ten strom roste dlouho, takže má jako dlouhý čas na to, aby zakořenil a Čili téma tradice, dal jakoby kvůli, je to, jo. ano. Tradice ve smyslu jako opravdu starý. Jo, starý tradice, který přinášely ovoce. Jo. Jo? A tak ty tam pořád jsou, oni tam pořád existují, ten strom tam pořád kvete, jenom se víc soustředit na ten rozkvět nebo na ten růst a na ty tradice, které nesou ty plody, než na ten vztek a na ten, jako, to ono to samo odejde, v podstatě tam je těch proudů mnoho, a postupně se i ten vztek omeje, jo, toto, ale tady zatím není vidět, jenom prostě v tom se soustředit fakt na ten strom, na to pevný, na to Jo. pevný, i když vlastně se to v tom větru jako může z jedné Jasně. strany i občas nějaká větvička se ulomí, ale ty kořeny jsou opravdu, opravdu hluboký. Já jsem k tomu, mě teďko napadlo, když jsme tady chodili, jsme tady byli párkrát v jeskyních, tak tady máte třeba jeskyní, která jde, já nevím, 80 metrů pod zem a 80 metrů pod zemí, tam najednou v té jeskyni je taková jako tyč, jo, velká jeskyně, prostě jsi vevnitř a tam je taková tyč a on je to kořen. Jo. Tam si uvědomí, že vlastně Jak hluboko, ten strom hluboko. je relativně malý, ale ty kořeny jsou prostě úžasně, úžasně hluboko. I tam jako přejdou přes tu díru, aby se Jo. zapadli ještě hloubš. Jo. To je vtipný. No víš co, dá se to interpretovat tak, že člověk by teda měl mít centrum pozornosti ne na ty věci, které jsou jako teďka rozvibrované, o kterých se třeba nějak mluví směrem do rozeštvávání, ale uvědomit si, co funguje, uvědomit si, co je dlouhodobý, uvědomit si, co se povedlo, ten strom, co už vyrostlo, co kvete,
a soustředit se na to, jako by u sebe, jak v osobním životě, tak ale možná i v té politice, to je jako v tom celostátním. Protože No, si určitě. myslím, že je spousta vlivů, který to fakt jako ještě, a ten je špatný, takový to polarizování a hádání se, a tak tohle to skoro Ano, vypadá, že jako jo, tohle hodit ono za hlavu. je potřeba tam to rozeznat, že jo, co tam je Jo. špatně, už Jo, je jo, to jasně vidět, jo. ale to jako soustředit se, víš co, kam se soustředíš, kam ti jde myšlenka, tam ti jde energie. Takže čím víc sem dávám pozornost věcem, které jsou naštvané, tím víc jsem naštvaná já, tím větší naštvanost tvořím. Ano, Jo, takže souhlas. naopak jako. Jasně. Ano. Opravdu se soustředit na to dlouhodobí, na to, co se podařilo, co vyrostlo, co Co je jakoby umíme, zdravý. je, co umíme, co už jsme Jo, dělali. jo, jo, Z čeho tak. jsme vyšli? Z čeho dobrýho jsme vyšli? Králíček. Jádro je správný, tak. No. Králíček je les. Aha. A les je ticho, meditace, ptáčkové, mech, základ. Jo, to je základ, prostě kyslík, to je základ země. Jo. To úplně souvisí s tím stromem samozřejmě. Takže tam návštěva přírody dělá zázraky a návštěva přírody na, i když je to 10-minutová procházka někde pod nějakým stromem, i když třeba v parku, jako nemáte prostě zrovna les, tak v parku si tam posedět 10 minut pod stromem, na který si šáhnete, tak s váma udělá, tak vám dodá ten klid, vám dodá ten mír, ten pocit toho, ne, jistotu toho uzemnění, toho ukotvení, toho, že cokoliv přijde, tak tomu můžete čelit. To No. je hezký. A mimochodem, já do toho trošku vstoupím, jestli můžu, teď říkáš park. Mě hrozně nadchlo. V zoologické zahradě v Praze se tenhle týden narodilo další vzácný mimino. Narodil se malý orangutánek. Takže zoologická zahrada v Praze má dvě malý gorilí mimina a teď má malýho orangutana. A je to fakt jako velikánský úspěch a to mám pocit, že můžeme řadit taky k tomu, co se jakoby povedlo. Jo? Jako nevidět, nesoustředit se jenom na to, co je blbě a co nás štve, ale umět si uvědomit i to, co se jako nám daří, co je hezký. A představ si, že druhý gorilí mimino, který se narodilo 12. dubna, přijede příští víkend do Prahy pokřtít Jane Goodallová, autorka knih o gorila. To je prostě pecka. To jako pro tu zoologickou zahradu si myslím, že to je obrovský renomé, obrovský úspěch. Ale třeba, že mě mrzí, že lidi jako ne, že by do zoo nechodili, ale že si neuvědomují, nebo že nemají radost z toho, co se fakt jako daří, že to je opravdu jako výjimečný. Od ledna, kdy se narodilo, 2. ledna se narodilo první pražský gorilí miminko v novém velkém tom areálu nebo expozici Jaya. Teďka v dubnu se narodilo druhý gorilátko a tenhle týden se narodil malý orangutánek. No to je přece dokonalý. To přijde krásný. To je moc zajímavý, to je moc zajímavý. No. No. No a Takže jestli neřešit blbosti a jít s dětma do zoo, nebo jít s dětma někam k vodě, nebo něco takhle. No. hledat, jako vyhledávat ty momenty a ty situace, které jsou dobrý. Jo, který nesou radost. No. No, A k tomu hezký. i na další jako rodinný úrovni, zase park, nebo co to je? Pěkně. Jo, užívat si, že je jaro, že je hezky a prostě, No. jo. Tady krmí ty holuby, no. Takže to je stejná karta, Jo. jestli jdete do lesa nebo do parku. Takže opravdu ta Jasně. příroda na nás volá, no je jako dobrý je období, že jo, na to ideální naprosto teďko. A tím klidem, tím vnitřním klidem potom jsme fakt schopni čelit různým věcem. Víš se, jak To mě někdy... baví, to mě strašně baví, protože na tohle já potom budu navazovat astrologicky. Wow! To víš, co tam je.
super. Ale Tak povídej dál, protože jenom do tohohle úplně s obrovským nadšením musím vstoupit, protože na tohle jsem tam koukala, že jako pecka. Super. já myslím, že to stačí, jestli nemáš nějakou další otázku k tomu. Asi ne, jako je to moc hezký. Návod je tam jasný, návod je moc pěkný. Super. Tak. No, tak jo, tak ty. Dobře, tak díky. Jo. Takže já zase k tomu astrologickému samozřejmě musím sdílet, o čem budeme mluvit. A pojďme se teda na to podívat. Tohle je horoskop pro 8. května v 5 hodin a 22 minut ráno. Ještě musím říct, že my to naše povídání nahráváme 3., to znamená, když jsem mluvila o tom, že tento týden se narodilo v Pražský zoo mimino, tak to nebylo týden před 8., ale týden před 3. květnem. A to jenom na vysvětlenou. Každopádně tohle je horoskop pro okamžik toho novoluní, nikoliv zohledněného pro to, který místo na Zemi jsme použili k tomu, aby jsme se na to novoluní dívali, ale při pohledu jakoby ve vztahu ke středu Země, kdy se ty tělesa dostanou do linie. Ale osy, to znamená místo popisu, je Praha. A zajímavý je, že novoluní je kousilínek před východem, to znamená těsně před východem slunce. Venuše je těsně nad obzorem v tom okamžiku, kdy k přesnému novoluní dochází. A je tam skromáž vlastně 5 planet na velmi krátkém úseku polovičky jednoho znamení, čili máme tady hodně silný stélium, nasázený po vlastně stejných úsecích Venuše, ascendent, Luna se Sluncem, Uran a ještě Jupiter. Takže aktivovaný, velmi intenzivně aktivovaný poloviční vzdálenosti, ascendent mezi tím novoluním a Venuší na půl stupně, potom to novoluní mezi ascendentem a Uranem, Uran mezi novoluním a Jupiterem a novoluní ještě navíc mezi Uranem a ascendentem a ještě mezi Venuší a Jupiterem, čili tam opravdu jako hodně silná skrumáž těch prvků. Hodně se mezi sebou mísí 3 dobrodějové, Venuše, Slunce a Jupiter. Přidává se k nim Luna, což samo o sobě je příznivý, v podstatě příznivý vliv. Akorát ten Uran, který tam sedí, dává téma změn, dává téma netrpělivosti, dává téma i jakýhosi to, co ty jsi zmiňovala s tím, že vlastně něco se může odhalit. A protože to celý v bíku, tak se to opravdu může týkat finanční stránky, ale nejenom toho, je to téma jistoty, bezpečí, zázemí. Takže i citově se jakoby ukazuje, co je co, who is who. A co je tam nejméně příjemný z celé téhle záležitosti, že Jupiter jako planeta dobrodějná, planeta tady symbolizující peníze druhých lidí nebo společný peníze, ale taky je to velkorysost a přímočarost a férovost a snaha žít v souladu s tím, čemu věříme a podle práva, tak ten Jupiter je na hvězdě, která se jmenuje Algol. A za mě je to nejprotivnější hvězda z celé té nebeské škály, protože má v popisu práce dělat nezdravou expanzi. Dělat věci temný, mít nějaký škaredý podtón. Jsou tam rizika toho, že člověk něco přepískne nebo má něco jako za lubem jinýho, než co prezentuje navenek. Takže ten Algol je tady nepříjemná věc, takže může opravdu ukazovat, jakoby pojďme dát věci do pořádku, pojďme odhalit, kde jsou ty myši a ty lišky a ty hadi z toho tvýho výkladu, ale chtít s tím něco udělat. Ten Jupiter potom dál má výrazný harmonický ozáření. Celá ta konstelace tady je hodně dobře ozářená.
jsou tu jenom harmonické aspekty, co se týče úhlu mezi planetama, ale pak jsou tady nebezpečné konjunkce. K těm se dostanu za chviličku. Ty harmonické aspekty říkají, že máme šanci i s tím, co je skrytý, i s tím, co je nebezpečný, něco udělat. Máme šanci uvědomit si, kde jsou rizika a kde sami se musíme chovat přísně podle morálních zásad. Protože když my u sebe budeme držet férovost, tak pak ta situace pro nás může dopadnout nejlíp, jak je možný. Ale když my sami použijeme někde nějakou levárnu, tak na začátku se může zdát, že jako super, super, paráda, jde nám to, vyšlo nám to, nikdo to neviděl, nikdo nás nechytil, tak jako si to užijem, ale mohl by z toho být do budoucna velký průšvih. Protože když jsem říkala, že Algol je nejnepříjemnější hvězda, kterou na nebi známe, tak druhá nejnepříjemnější je hvězda, která se jmenuje Sheat, která je na konci ryb, a na Sheatu aktuálně sedí planeta Neptun, což je vládce těch ryb. A sama o sobě má tendenci dělat věci trošku jakoby skrytý, nečitelný, zamlžený, předstírající, téma kouzlo, téma čarování. I v tom smyslu, jako, jak by jsme to, jak Rákosníček v jedné pohádce říká, jak bych já to vošvindloval, jak bych já to udělal, aby se nevědělo, že prostě zdání a zatím může být něco jiného. Takže zase je potřeba fakt držet se toho velmi férového principu a pak je tady možná hluboká a velmi zásadní proměna, kterou nabízí Pluto. Nejvýš umístěný v 10. domě téma stability, téma proměny, téma jiného úhlu pohledu, který té situaci může extrémně pomoct. A Venuše, vládkyně ascendentu v konjunkci s ascendentem, Slunce s Lunou v blízkosti ascendentu nabízí hodně dobrýho, hodně radosti, hodně ukotvenosti a stability. A úplně nejlepší je, že to Slunce s Lunou a ještě i Uran dělají harmonický aspekt na médium Célii a zároveň Saturn jako vládce 10. domu, téma vizí, téma budoucnosti, téma prospěchu, téma i třeba šéfování, když se bavíme o České republice, tak šéfování státu je tady stabilizovaný, klidný a má šanci na velmi dlouhodobý a klidný působení jak ve vztahu k státu jako takovému, nebo k té situaci jako takový, tak ve vztahu k budoucnosti, k tomu, kam to povede, k tomu, co je možný jako očekávat jako výsledek. Čili když ty jsi zmiňovala téma trpělivosti, tak já jsem úplně nadskakovala, protože Saturn, který je uprostřed mezi ascendentem a médiem Célii, který dělá sextil na ascendent i sextil na to médium Célii, a který navíc je vládcem toho média Célii, mluví o trpělivosti, o dlouhodobosti, o zodpovědnosti, o jakýmsi klidu, stabilizaci té situace, která může extrémně posouvat ty věci směrem dopředu. Může tady panovat určitý napětí ve vztahu k ostatním lidem v rámci mezinárodní politiky okolí. Jo? Druhý, tohle jsme my, ať už se na to díváme jako z osobního pohledu nebo z pohledu republiky. A tohle jsou bytosti okolo nás, ať už jsou to lidi jako partneři, anebo jsou to okolní státy. A vládne tomu Pluto, který tady má trošku tendenci polokvadrát vůči našemu vedení, ovlivňovat ty věci, ale v zásadě by ten vliv měl být pozitivní, jenom bychom si měli udržet vědomí toho, že je potřeba být klidný, je potřeba být trpělivý, je potřeba nedělat neuvážený kroky.
A když jsem se zmiňovala o těch nepříjemných konjunkcích, tak ten Uran mezi, nebo Uran v konjunkci s Jupiterem, v konjunkci s Algolem a ještě to Slunce s Lunou mluví o netrpělivosti, o vznětlivosti, o prudkosti. Zase je tam to, jakoby ta naštvanost, kterou u tebe ukazoval ten Karabáč s tou kosou, jestli se nepletu. A ještě nějaká karta tam byla jedna, taková jako netrpělivá, vznětlivá. A to je ono. Takže je potřeba velmi dobře si rozmyslet, jaký kroky v rámci té naštvanosti budeme dělat a spíš jakoby tu naštvanost nastavit s tím směrem, jako hele, tak dost. Nastavit hranice, něco ukončit, nedovolit další problémy. A druhý problém, který tady jako může nastat, je mezi Neptunem na konci ryb ve svém vlastním znamení, takže jakýmsi způsobem silným Neptunem a Marsem, který je s ním pořád ještě v konjunkci, ale už přešel do svého vlastního Berana, do svého vlastního znamení Berana. Takže každá z těch planet má v sobě velkou sílu a dohromady dělají faleš. Dohromady dělají to, že na jednu stranu jednáme a na druhou stranu něco předstíráme. A je dobrý uvědomit si, že to riziko tam je a hlídat si svoje jednání. Hrozí i omyly. Je to poslední dobou je to velmi cítit na silnicích. Tenhle týden se objevily během 2 dnů dvě zprávy o tom, že řidič nezvládl řízení auta, vyjel ze silnice na chodník a někoho srazil. V jednom případě došlo k úmrtí, v druhém případě došlo k vážnému zranění. A to je jako neuvěřitelný. A zatím si myslím, že hodně stojí ten Neptun na Sfiatu a Mars, který je v Beranu v blízkosti tohohle z toho. Je tam velká rychlost, ale nekontrolovanost. Jo? Čili brzdit, hlídat si to. Trpělivost, zodpovědnost, stabilita, to je to, co potřebujeme. Nepředstírat, nenamlouvat sami sobě cokoliv a fakt se chovat jakoby přesně, striktně podle pravidel fair play. A to, že jsou tři planety ve svých vlastních znameních, za mě není výhoda. Protože ten měsíc, o kterém se bavíme, ten čas od novoluní 8. května do dalšího novoluní, který nastává někdy začátkem června, tak ten čas bude rozptýlený. Naše pozornost bude soustředěná do tří oblastí a bude potřeba je umět propojovat mezi sebou navzájem. Jednak je tam téma radosti, pohodlí, spokojenosti, užívání si života, jak v tom materiálním, tak v tom ve vztahu k přírodě, tak v citech, emocích, lásce. Druhý téma je ten Neptun, pokud by byl žitej směrem uměleckým, pokud by byl žitej směrem spirituálním, je to velká pomoc, velká příležitost něco v tomhle směru změnit, pochopit, udělat. I mimochodem velmi silně obsazený 12. dům, téma psychiky, téma spirituality, téma skrytých věcí, kde se nabízí jak ta varianta práce s duší, tak varianta podvodů a neférového jednání. Takže zase máme na výběr. Je důležité vědět, že máme na výběr v těchto věcech. A pokud bychom. To tam bylo úplně hezky v té první řadě, jakože všechno je v pořádku a jde dobře. A v té poslední, v té třetí řadě bylo jako všechny ty věci, které jsou strašné, jo. Jo, Takže čili je tam přítomný obojí a záleží na nás, co si z toho vybereme. Jo, nenechat se rozhodit, nenechat se naštvat, vytočit, svést k nějakému neuváženému myšlení nebo jednání na základě toho, že prostě budeme vnímat jenom to, co je problém, ale stavět na tom hezkým. Tak, jak ty jsi říkala. Čili tady, pokud bychom se týkali, nebo pokud by se to týkalo umění, pokud by se to týkalo práce s duší, práce s podvědomím, ale třeba i odhalování
skrytých a skrývaných věcí, tak to může být velmi pozitivní. Pokud by to bylo o zákulisním jednání, neférovém jednání, může na to být navázaný dost jako značný riziko. A třetí je ten Mars v Beranu, který je rychlej, netrpělivý, akční, potřebuje věci teď, hned. I jako je v něm síla tvořit a je v něm síla bořit. A ten Neptun mu dává klapky na oči a on jako vlítne, řekne, teď to uděláme jinak, jenomže nemá správný podklady a může udělat velký průšvih. Čili trpělivost, Saturn, klid, zodpovědnost, stabilita. Tak. Tam, v finále tam byla ta hvězda, že jo, v těch třech větách Jo. vlastně. Takže je to jako to nastavení tam je a tam opravdu na té osobní úrovni asi úplně, ne asi, ale určitě, záleží na tom, jak se k čemu postavíme, protože jak se k tomu my postavíme, tak se k tomu postaví i ten vedle nás a když my jsme v klidu, tak ten vedle nás je taky v klidu. Takže Přesně. když my si jako zůstaneme se pod tím stromem těch 10 minut a pak přijdeme domů a jsme v klidu, tak i doma prostě rozprostřem ten klid toho zážitku z toho stromu. Jo. Tak vlastně se tvoří ten klid a ta rozvážnost, jo, naproti tomu teda těch vln, těch emocí a těch nových objevů, teda nových objevů, těch skandálů a tak, jak říkáš. Jo. A je tady ještě jedna věc, kterou bych ráda zmínila, a to je Merkur, který je zdánlivě bez aspektů. On je propojený s Marsem a s lunárním uzlem, čili je v něm rychlost, on stojí v Beranu, takže on je zase jakoby rychlej, svižnej, má potřebu honem rychle něco říct, honem rychle něco jakoby vyřešit, rychle nápad realizovat. Jenomže on je v paralele s Plutem. Čili on je trošku jakoby ovlivňovaný druhýma lidma, manipulovaný, až skoro se mi chce říct. A v tom Beranu a navázanost na toho Marze tady je i jakýsi téma vznětlivosti, konfliktnosti, prudkosti a má kvadrát na médium celý. Takže pokud bychom se nechali donutit k nějakému rychlému závěru, a pokud bychom na věci tlačili, nebo bychom jednali rychle, neuváženě, tak můžeme budoucnost docela jakoby zkomplikovat. Ne, že zastavit, ne, že zničit, ale zkomplikovat. Mohly by tam vznikat jakoby nedorozumění, chaos, přílišná energie, která by prostě tomu výsledku spíš jakoby bránila nebo komplikovala ho. Takže je to tak, že všechno má svůj čas, že vlastně když tu energii už do toho dáš, tak to nechat prostě, tak to vajíčko nechat uvařit, jo? Nebo tu buchtu nechat prostě dopíct. A Jo. když vyndáš dřív, protože myslíš, že jako, nebo spěcháš na něco jiného, tak ta buchta není dobrá, bude tě bolet dřív. A nebo se nehádat s někým, kdo je s tebou v té kuchyni a nezapomenout na to, že je potřeba tu buchtu včas vyndat. Ale je to opravdu o tom, že ten Saturn tady dělá mnoho, mnoho dobrýho, čili téma klidu, téma zodpovědnosti, téma trpělivosti, téma času. On ten výsledek, ten horoskop je velmi jakoby pozitivní, jenom jsou v něm ty skryté vrstvy, které svádějí k tomu, abychom to mnoho pozitivního použili rychle, neuváženě a neférově. A to je možná úplně nejdůležitější. Jo, že je tam to riziko té neférovosti, který my si fakt musíme ohlídat, a ne, že s Jupiterem na Algolu v sextilu na Neptuna na Sceátu řekneme. A ono vlastně, tenhle přístup je taky jako možný použít a tím pádem se to tím dá vysvětlit a omluvit a tím pádem můžu jednat tímhle způsobem. Tak prosím, tady fakt ne. To je hezký. Můžu se tě zeptat, vidíš tam, jak jsem vykládala tam ty děti, je tam něco, co by se týkalo toho, jo, jak jsem říkala, že ten, že se, aby To se téma jakoby toho školství nebo něčeho takového.
Veleť, děti obecně jsou Merkur, jako mladí lidi, a ten je tady v tom Beranu, čili to téma té rychlosti, a může to být kvadrát médium celý, takže zastavit nějaký kroky, být tam jakoby ta pojistka. A dál děti, mladí lidi Takže jsou. tam můžu, takže tam třeba by bylo jako rozvážně, ale tam prostě v té situaci opravdu zakročit v tu Fungovat jako kontrola, jo, jako hele, tohle dobrý a tady jako se ozvem, jo, Jo. ale druhý způsob, jak to číst z tohohle horoskopu, je přes vládce třetího a zároveň i pátýho domu, protože třetí jsou takový ty fakt jako téma školy a pátý dům je téma tvorby radostí a dětí jako takovejch. A tady vládne tomu Luna a Slunce a oni jsou spolu v tom novoluní přesně spojení. Takže ano, je to silný téma a co víc, stojí v blízkosti ascendentu, ovlivňují dění a jsou v trigonu na médium celý, určují tu budoucnost. Takže vůbec to není od věci takhle to číst. Tak super. No, tak Tak to budeme je zvědaví. dobrý. Takže za mě je to k tomuhle tomu astrologickému pohledu všechno. A asi jsme, myslím, že jsme řekli obě dvě všechno, co jsme k novoluní chtěli říct. Myslím, že jo. Moc vám děkujeme za pozornost. Budeme se na vás těšit zase za měsíc u dalšího novoluní. A dali jsme na svoje YouTubeové kanály další povídání na téma vzestupy a pády spirituality a snad se vám bude taky líbit. Takže já moc děkuji za pozornost a budu se těšit příště. Děkujem a mějte Díky. krásný měsíc.